Tak, dáme ještě na to bundu, jo? Tak, ještě bodky. Hačí. Hačí, jo? Tady jsou boty. Tady máš fotku jednu. No, uvidíme slepičky. Uvidíme slepičky. Ještě na tebe čekají určitě. Já vás zdravím u dalšího videa z Česka. Momentálně se za Adámkem chystáme za slepičkama. Adámek si myslí, že jede v kočárku, takže si tam sedá a už se dokonce i zadělal. Já se teď na sebe hodila bundu a jdeme, je tam nádherně a přivezli mi další fotky. Adámek není vůbec nadšený. Každopádně na ty fotky se podíváme, až přijdeme zvenku. Já jsem to dneska vyřešila tak, že jsem si vzala mamčiny boty. Jsou strašně pohodlné, takže jsem si vzala její boty. My máme skoro stejně velkou nohu. Tady ty kalhoty, které mám z dob těhotenství a jsou velikost 42, jsou mi velké jako blázen, takže jsem si musela dát tento pásek, protože kdybych si ho tam nedala, tak mi padají a vypadám jak jako nějaký vandrák. Svetr. Jdeme už. Svetr, který mám starý už asi jak Metuzalem, ale mám ho hrozně ráda, je z Primarku. Už jsme na cestě a Adámek nakonec se veze v kočárku, i přesto, že jsem myslela, že ne, ale byl protivný, tak jsem říkala, dobrá, vezmeme kočárek. Já musím říct, že se cítím, jak kdybych měla nové oblečení, jo? Já vždycky tady přijedu a vlastně nenosím to, co mám na sobě, mám to tady nechané, tak vždycky si to na sebe vezmu, úplně se cítím, jak kdybych měla nové oblečení. To je výhoda toho, když žijete v zahraničí a jak víte, tak tam mám jenom pár prostě kousků, které nosím pořád dokola, protože tam nemám prostě místo na nic a tady mám trochu víc oblečení, tak se pak vždycky cítím úplně takové, jako že otevřu skříň a řeknu si, ty jo, já tady toho mám, jako co si dneska oblíknu. Tak jsou tam slepičky, Adámek má na sobě dědovu čepku, myslím, nebo mojeho bráchy, nevím, protože jsem nemohla najít jeho čepku. Tak šup. Aby se podívat za slepičkama. Nám teda začalo fučet docela. Jdeme, pojď, já taky jdu. Jsou tam. Kokoda. Kokoda, vidím, že za tebou utíkají. Dneska jsme jim nic nepřinesli, že? Dneska nic nemáme, Adulko, to je ostuda. Musíme přijít ještě za nima odpoledne a donést jim něco. Podívej, ahoj slepičky, ahoj. Je, hladě, kohoutek přišel. To je ten kohoutek, který dělá kikiriki. Já jako furt nemůžu věřit tomu, jak odpočatě se cítím. Já se fakt tak, jak se odpočatě cítím teď. Jsem se necítila už pěkně dlouho. Snad naposledy, když jsme byli tady, takže já už fakt teď vím 100%, že to je tou matrací. Protože i včera šla jsem spát, jako je pravda, že včera jsem šla spát dřív, šla jsem si lehnout kolem 11 za Adámkem. Vlastně oba dva dny, kdy tady jsme, teď to je jakoby druhý den, tak jsem šla spát brzo, jo, takže to je určitě kombinace toho, že jsem šla spát brzo a ještě jsem spala na dobré matračce, ale fakticky, jako tak, jak se cítím teď, jsem se necítila už hrozně dlouho, takže ta matrace už se bude muset opravdu koupit, ještě jsme se nebyli podívat v Irsku do toho dalšího obchodu, plánujeme to, ale ještě nebyl čas. A včera jsem začala upravovat další fotky na knihu, už tam mám 56 fotek, takže to bude velká kniha Adámkův jakoby od jeho roku po rok a půl. A potom budu vytvářet další, ale to bude až od 2 let, až jakoby od jeho narozenin. Tak to bude další kniha. No ale jsem hrozně ráda, že už to mám, jakoby tolik fotek upravených a že se tisknou a že jako něco dělám. No, ne, že bych nedělala, ale víte co. Ohledně těch fotek mám radost. Už to říkám v každém videu, ale pro mě je úplně dostačující tady to, že ho vezmu a jdeme spolu do parku na procházku. Ano. Do parku na procházku a to mi úplně stačí k životu. Nepotřebuju žádné obchodní centra a tak. Tady je hlavní důvod toho, že já se tady cítím jako tak svobodně, nezávisle. Proto se tady cítím tak, jak se cítím. Jo.
kdy v Irsku, bohužel, jako já vím, že tam chodíme do toho parku, chodíme ve čtvrtek do té skupinky, která je teda super, to musím říct, že jo, že to, tam, to se mi tam líbí, a do parku taky jdeme, ale není to stejné, jo, prostě vždycky je to takové, prostě ten můj vnitřní pocit není stejný. No, takže Adámkem, kterému se teď nechce z kočárku, jdeme hezky se tady projít. Ještě jsem si vzpomněla, že dneska má dorazit ta maska na oči, vlastně Adámkovi, jak to mám nahřívat to očičko, už jsme včera začali aplikovat mast, samozřejmě se mu to nelíbí, jak jinak, ani mně by se nelíbilo, kdyby mi někdo prostě natíral pod spodní víčko mastičku, která se vlastně, jak on mrkne, tak se to přetáhne přes celé oko a dostane se to i pod to horní víčko, kde má vlastně to vlčí oko. Je to vlčí oko? Jo, asi jo. No, takže jsme to začali aplikovat, dneska má přijít, tak jo, děda ji vyzvedne v lékárně, protože já jsem ji objednávala a teda rychlost neskutečná, že hned na druhý den to tam je, to v Irsku by se nestalo. Takže jsem hrozně ráda, začneme to aplikovat, pak vám ji určitě ukážu, až děda donese. Adámek vypadá, že jako bude asi spát nebo co. Adámka, ten zdejší jako nádherná modrá obloha unavuje. Ne, dělám si srandu, ale musím říct, že tady oba dva vstáváme brzo. Vlastně v kolik jsme stávali dneska? O 7:45, což je vlastně 7:45 v Irsku, což je strašně brzo, jo? Adámek spí normálně do 9:00 a leží vždycky tak do 9:30, takže to na nás je fakt brzo a přesto se cítíme oba dva vyspaní a cítíme se dobře, takže je to jiné, no, je to jiné, když jsme tady úplně. Jsme asi hodinu venku a pořád pokračujeme za Adámkem. Já jsem uvažovala, jestli půjdeme jakoby do lesa a lesní cestou. To by nám zabralo... Kukuť! Co to tam je za chlapečka? To by nám zabralo asi ještě další hodinu nebo půl hodinu, kdyby šla opravdu pomalu. Tak si říkám, že ne, že radši počkáme třeba do zítřka, nebo až přijede Pol, protože Pol tady přijíždí samozřejmě, taťka za náma přijede. No a musím říct, že to počasí je fakt úplně super, jak na jaře. Tokrát nám Radho již nejde vidět, je tam úplně nějaká mlha. A Adulka... Co Adulko? Chceš dělat hají? Chceš dělat hají? Mám ti to dát úplně dolů na hají? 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 Zkus? No zkus udělat hají. No ne, udělej tady. Hají. Hají. Yeah. Hají dělá. Adulka, ano, dělá tak hají. Tak, stříška. Stříška. To děláme stříškou, tak... Budeme se podívat na ty fotky, co nám přišly. To bude krásné. To bude nádhera. No. Tak se teď nemůžu dočkat. Mrknem se na ty fotky. A dáme půjde asi spinkat, protože začal zavírat očička. Zavřiš to, jo? Jo. Výborně. Tak. A musím říct, že teda pásek vydržel, jo? Vydržel a kalhoty nespadly. A já zase na druhou stranu si říkám, jako nechce se mi tady kupovat, že jo? Vždycky na těch třeba maximálně 14 dní, co tu jsme, nějaké jako, já nevím, tepláčky nebo tak. Když tady mám prostě plnou skříň různých teda kalhot, co jsem ještě měla v těhotenství. Tak prostě zase nechce se mi utrácet zbytečně peníze, no, tak to zkouším řešit tak, že si dám pásek a že mi to udrží ty moje gatě. Obuju si svoje ovce, že? Paní Mouka má krásné ovečky, musím říct, že je mi v nich teda dobré horko. Och, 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 to je sranda. Ovečky. Jsem v šoku, protože teď Adámek odkryl peřinu a zjistili jsme, že tady leží Aneška. Já jsem neměla tušení, že seš tady, Aný. No jo, je tady, že?
Dělá hají, Jadulko? Dělá hají? Tak. No, tak pojď, dám ti papučky. Máme tady, převlečem se do tepláčku. Papučky jinak jsou super, mimochodem, musím říct, že fakt úplně skvělé. Odvezeme si je určitě do Irska sebou, protože jsou super a že jo, až příště tady přijedeme, tak by mu mohly být malé, takže je chceme využít na maximum. Já jsem se usadila a jdeme na ty fotky. Jsem zvědavá, jaký tam bude balíček, protože minulé byl takový s kvítkama, pokud bude jiný, tak vám ukážu ještě ten předešlý, abyste věděli. A jo, je jiný. Protože tam vlastně bylo napsáno, že jako vždycky dotáhnete. Vždycky dostanete jakoby jiný balíček, že nikdy ne stejný. Tak nevím, jak to mají tam jako, jak to ví, ale asi v tom systému vidí, kolik balíčků. Tak tady máme krabičku, tak toto vypadá. A v krabičce je zase, získejte více krabiček zdarma, je tam napsáno. A je tady napsáno, že věnujte přátelům dárkový kód, který najdete v krabičce. Tak vám řeknu, že kód pro přátele, 32 fotografií v krabičce zdarma. Vytvořte a objednejte první krabičku v košíku, zadejte následující kód a získejte krabičku zdarma. Tak jsou tady kódy, které já můžu jakoby rozdat svým přátelům. Kolik tady mám těch kódů? Tak 3, 4 kódy tady mám. A taky tady mám slevu na fotoknihy. Tak to určitě využiju, protože tady mám kód teda na fotoknihu v tvrdých deskách. Takže to je jisté. Nebudu vám ukazovat ten kód tady ten, protože ten využiju já. Ale já vám řeknu ten kód, nebo vám ho teď ukážu, který můžete teda vy využít na to, abyste si vytvořili jednu tu krabičku zdarma. Podotýkám, není to sponzorované, jo, já jsem nevěděla, že mně přijde tady to, tady ty kódy. Takže tady, to je ten kód 5743E6. 5743E6. Pokud tady ten kód zadáte, když se dostanete na stránky prostě www.bontia.cz/sdílím krabičku, tady to máte, tak si vytvoříte první krabičku zdarma. Budete platit jenom to poštovné, myslím, že to bylo nějakých 119 korun. Ale budete mít 32 fotek zdarma. Tak víte co, já vám napíšu i tady pod to video, vám nechám odkaz přímo jakoby na tu stránku, kde byste měli kliknout a měla by se vám tam zobrazit ta stránka na to tvoření těch krabiček. A potom, když tam prostě zadáte vytvořit krabičku, použít kód, napíšte tam ten kód, tak to budete mít zdarma. Tak to já jsem úplně jako teďka z toho nadšená. Nevěděla jsem to, fakt jsem to nevěděla. Jaké fotky tady jsou? Zase to jsou jako jiné fotky, než které jsem myslela. Já jsem myslela, že to je zbytek z Vánoc, ale není, ten se teprve bude tisknout. A dáme, už se přišel dívat. Jsou to ty fotky z Guinnessu, jak jsme byli, jo? Některé, co jsem nechávala tisknout. A dáme, jenom to tak rychle projedu. Nejenom z Guinnessu, jsou tam i tady ty, jak jsme byli na výletě. A taky IKEA jsem tady vytiskla, jak jsme byli za dámkem. A takže říkám, jako je to super, strašně se mi to líbí, ten nápad, že to můžete mít v krabičce. A tady má dámek ouška, tady je ještě s turistou na výletě. Tady je Adulka ve vaně. A to je všechno, teda k těm fotkám. Musím říct, že jsem strašně ráda za to, že tady mám ten poukaz na vytvoření fotoknihy, protože jak jsem řekla, včera jsem začala upravovat fotky do fotoknihy a už jich mám tam 56 nebo tak nějak, ještě mi zbývá asi 5 nebo 6 složek projít, jo. Takže určitě ho využiju, děkuji mnohokrát a vám tady napíšu teda pod video ten slevový kód. Může ho zadat prostě každý, jo, to je na vytvoření té první krabičky, protože já jsem měla
Teď si nejsem jistá, jestli je to tento slevový kód, anebo jiný, protože když jsem si objednala úplně první krabičku, tak jsem vlastně dostala e-mail. A tam to teda bylo v tom e-mailu taky, slevový kód pro přátele. A já jsem to tenkrát sdílela na Facebooku. Přesně jsem tam zadala ten odkaz, kde máte klikat. To tam se Nadulka vytahuje. Tam máš svoje hraběčky, to budeš mít, Adulko, na jaro a na léto, na písek. To máš na písek. No. No a nejsem si právě jistá, jestli ten kód byl stejný nebo byl jiný. Tak nevím, ale ptali se mě tam právě lidi, jestli to může použít více lidí, jako když to třeba zkusíte vy ten kód, tak jestli ho můžete dát vaší kamarádce, tak můžete. Prostě to je kód pro všechny na objednání první té krabičky zdarma. Že to budu takto si jako skladovat, ty fotky, které mi stojí za to. No a ty, které mi nestojí za to, tak budou normálně jenom v nějaké krabici potom pohromadě a ty, které jsou nejlepší, tak mají to privilegium, že půjdou do knihy. No já si myslím, že to je super. Jinak mám pro vás teď informaci, co mě dneska přišla už třetí zpráva na Instagramu, že prý v letáku v Lidlu mají ty poličky nebo tu polici, jak má Adámek vlastně z jedné strany. Tam baví s kočkou. Z jedné strany je tam pirát a z druhé strany je tam taky, myslím, loď. Jo, tak ta police, ve které uschováváme hračky, tak je teďka v letáku v Lidlu tady. Tak to můžete na to mrknout a můžete si to třeba taky koupit, pokud se vám líbila. Jadulko. No. Aneška tam prochází. Adámek se probudil po hodině a půl, takže spal jak zabitý. Teď tam chodí do spižírny. A vymýšlí. No, co tam hledáš v té spížírně, Adulko? Budeš papat. Adámek popapal totiž oběd, pak si šel lehnout, no a teďka mu ještě něco dám. Teď jsem se dozvěděla, nebo jakoby ráno na procházce, že tady u nás bude karneval, tak uvažuju, že za Adámkem půjdem na karneval. Potom i s taťkou a s babičkou a s dědou. Je? Když na karneval, ty jsi vzal přesní dávku. Adámek si vzal přesní dávku. Děkuju. Tak chceš tady tu přesní dávku. Tak jo, pojď dáme přesní dávku. Tak, tutuť. Aneška přišla zvenku. Ona pěkně prosím žere tady to. To prostě, ona vám nevezme jako do té svojí tlamičky nic jiného. Ona moc dobře pozná, co je kvalitní žrádlo a co ne. To bych snědla i já. Tady to bych snědla opravdu i já, jsem k tomu čichla a to tak voní tím masem, králíkem z játry, že nedivím se, že to ta kočka má ráda. Na, nebudu ti to dávat do misky, tak to spapej z té plechovečky. Zvědavá, kolik toho zdlábneš. Tak já Adamkovi dneska dělám mix na večeři, sladký brambor, normální brambor a je tam kuřecí maso. Takže mu dám kuřecí maso k tomu, tak to bude mít na večeři. Už tady vytahuješ babičce? No, ty jsi šikovný, jsi jak muž se železnou maskou, Adulko. Přišla ta maska na oči pro Adámka a je tam teda napsané, že to je samozahřívací oční maska k léčbě zánětů okrajů víček, funkčních poruch žláz na okraji víček, ječného zrna a chalazionu. Tak vám ukážu, jak to vypadá. Je to teda na 90 použití, můžete do 90krát použít, já si myslela, že to je nekonečné. Tak to jsem byla překvapená, ale tak myslím si, že 90 použití je opravdu dost. No, a je tady napsané, že používejte s vlhkými vatovými tampony, pro správné použití si předem pečlivě pročtěte přiloženou příbalovou informaci. Masku jsem vytáhla, podíváme se na to, jak to vypadá, tak vidíte, můžete si to dát takto normálně jako za hlavu, že jo, abyste to měli jako masku, aby vám to drželo. A tady jsou ten mechanismus, který tu masku zahřívá, je to teda na každém oku. A vidíte, tady jsou takové dvě díry a já právě čtu, že máte navlhčit dva vatové tamponky, ty se tady vloží, no a potom na jakém způsobu to pracuje nebo jak to aktivujete, tak vlastně chytnete oběma rukama jeden tady ten kovový kotouček a jakoby snažíte se ho zlomit. Ono to tak lupne a začne se to zahřívat z každé strany, to musíte teda udělat a teplota je asi 45 stupňů, dáme k tam řve, 45 stupňů na 5 až 7 minut. Potom ta teplota klesá, takže
Nevím, na jakém principu to jako funguje, to teplo, ale je to teda super. No, takže začnu to Adamkovi aplikovat. První aplikaci udělám dneska večer a budu to dělat asi, když bude spinkat, jo? Protože se mě nebude hýbat a bude to moc mít na tom očičku. A další aplikaci udělám třeba ráno. Má se to dělat teda dvakrát denně. Takže nejlepší to bude tak jakoby ráno a večer asi. Tak jsme na konci videa, my jdeme za Adámkem spinkat. Nebo teda jako Adámek kde spinkat. No, tak doufám, že jste si ho užili, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like. Nebo nás taky můžete začít odebírat jinde, než tady na YouTube a to na Instagramu, na Facebooku. Odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. Ano, pápa. Mějte se moc hezky, uvidíme se spolu zase příště. A ahoj. Ano. Ale prosím tě, teď budeš blbnout, když jdeme spínkat, teď mi dělat hají. Hají, Jaduko. Hají.